H2O stačí přidat vodu. Bezohlední. Všechny vyplašil! Jen pitomec si myslí, že je to vtipný. Fakt? Co tím chceš říct? Domysli si to! Nevypadá dobře. To je nádhera. Rozbil jsi mi skútr. To je jedna. Máš děsný štěstí, že můj prut je v pořádku. Je hrozně drahej a těžko se schání. Na rozdíl od té sekačky, co na ní jezdíš. Seš na hlavu nebo co? Za to mi zaplatíš. Tvýho skútru jsem se nedotk. To je moje návnada. Jo. Nejsem. Tohle si ještě vyřídíme. Nepřijde, padám odsud. Dej jí ještě minutku. A až přijde, snaž se být kamarádská. Cože? Vždycky jsem kamarádská. Většinou. Charlotte, ahoj, dorazila jsi. Právě jsme chtěli odejít. Promiňte, honil mě delfín. Delfín? Delfíni ale lidi nehonějí. Ale tenhle jo, napadal mě. Cenil na mě zuby a divně se na mě díval. Charlotte, delfíni vůči nám nejsou agresivní. Jsou to kamarádi. Asi se na tebe prostě jenom smál. Ne, chystal se mě kousnout. Nejsem pitomá. Hele, Charlotte, jsi nováček. Chceme ti pomoct, takže jestli máš otázky ohledně mořských panen, tak se zeptej. Pořád nic. Ne, všechno je v pohodě, já to zvládnu. Můžeme ti dávat lekce. Ještě se máš co učit. Hele, nezapomeňte, že mám všechny tři moci. Dokážu to též, co vy. Pro Charlotte je to všechno nové. Vy jste měli asi rok, abyste si na to zvykli. Měli bychom jí dát pohov. To je jedno. Uvidíme se zítra. Ale... Charlotte, prosím, myslej to dobře. Dej jim šanci. Měli ji, ale akorát mi pořád rozkazují. Snaží se ti pomoct. Nepotřebuju jejich pomoc. Jsem ráda mořskou panou a delfínů se nebojím. No, možná trochu bojím, ale to jim radši neříkám. Dobře, neřeknu. Co na tom záleží? Hele, vím, že je to těžké. Musíš si na spoustu věcí zvyknout. Chci ti pomoct. Jo, jak? Představím ti Ronnyho, je to nejmilejší delfín na světě. Bude někde tam vzadu.
Má lidi rád, za to ti ručím. Jenomže co, když mě kousne? Ale jdi, jenom se zbytečně nervuješ, to bude dobrý. I když radši seženu někoho, kdo tě Ronimu představí. Koho myslíš? Třeba Clio. Pracuje tu, znají se už dlouho. A právě měla přijít na směnu. Půjdu ji najít. Ne, ne, Luisi, počkej. Charlotte, hned se vrátím. Nebojím se tě, jsi velká ryba. Clio! Luisi, co ty tady děláš? Jsem tady, abych pomohl Charlotte překonat strach z delfínů. Ne, že by se jich snad bála. No, jistě, že ne. A co dělá? Sleduje show? Ne, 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 seznámím ji s Ronim. Luisi, Rony umí být velmi hravý. To pravdou. Na co koukáš? Buď hodný. Co teď? Chceš tohle? Udělala. Co jsem udělala? Zeptej se tý pitomý ryby, co udělala. Je vyděšený. Proč se o něj bojíš? On mě přece napadl. Rony je jenom hravý. Vyskočil ven z vody a chtěl mě praštit ocasem. To znamená, že tě má rád. Ne, nesnáší mě. Ne, holky, je to moje vina. Byl to špatný nápad, neměl jsem to navrhnout. Jo, neměl. Charlotte, musíš teď být kolem vody daleko opatrnější. Kdokoliv tě mohl vidět. Tak, je několik pravidel, který si musíš zapamatovat. Prosím, přestaň mi říkat, co mám dělat, jo? Tady to máš. To je pro tebe. Je to odhad. $750 za opravu skutru. Umím číst. Zaplať nebo jdeš k soudu. Klidně tam půjdu. Takže chceš mít problémy? Jsem bezúhonný občan, Nate. Zaplať, máš čas do 5 hodin, potom si tě najdu. Charlotte, můžu s tebou na chvíli mluvit? Je
Je důležité, aby ses naučila svoje schopnosti ovládat. Já už to umím. Je to lehké. To se ti zdá, ale musíme být opatrné. Měla bys je použít jen, když je to nezbytně nutné a nejlíp soukromí. Jo, to je mi snad jasné, Emo. Charlotte, možná si myslíš, že všechno znáš, ale mě to zabralo týdny trénování. Mně to tak dlouho trvat nebude. Můžeme začít? Za čtvrt hodiny mě čeká Louis. Pamatuj, jen malé pohyby. Dobře, zkus to. Hezké, Charlotte, vážně dobré. Dokážeš hodně, když se snažíš. Ty to v pohodě zvládneš. Je. Yeah. No, už to nemusíš dávat do lednice. Je tu Emma? Jo, tam vzadu, jako obvykle se stresuje. Někdo ji musí sledovat. Šichta mi končí za 10 minut. Emo, ale já mám přece taky soukromej život. Fajn. Proč mě sleduješ? Jdu jenom náhodou stejným směrem. Věř mi, nejsem sledovací typ. Ty věř mě, nepotřebuju chůvu. Přestaň mě sledovat. Dobře, já tě přestanu sledovat, když ty přestaneš dělat blbosti. Měj se, Ricky. Je to jenom další nedorozumění. Snaží se dělat správnou věc. Přestaň se jich zastávat. Prostě mi nevěří. Podívej, Charlotte, holky spolu strávily děsnou spoustu času. Musí si zvyknout na čtvrtou mořskou panu. Předstírají, že jim nevadím, ale vadím. Je to jenom divadlo. Ale no tak. Ne, ty tomu nerozumíš, Louise. Myslíš si, že nevím, co dělám. Ale pletou se, jsem lepší než oni a tak mají strach. Ale proč by měli strach? Stali se mořskými panami náhodou. Mělo se to přihodit mně. Jediná skutečná jsem já. Zase jsi byl na rybách? To máš docela postřeh. Ale teď tady něco řeším, takže... Chováš se docela klidně na to, co tě čeká. Mám černý pásek. Jo. A nespočívají bojový umění v sebeovládání. Asi ne. Zaplať, nebo tohle udělám s tvojí hlavou. O co tu jde? O nic. Dobrý. V 5 hodin. Nezapomeň. Co to bylo? Myslí si, že jsem mu rozbil skútr a chce, abych mu zaplatil do 5 hodin? Jinak mě potom zabije. Nic vážného. Měl ses mu postavit. Jsem pacifista. Zvlášť, když jde o neandrtálce. No, musíš zavolat policii. Policii? Ne, to neudělám. Nej ty náladovej. Jakmile trochu vychladne, tak mě přestane otravovat. Zdálo se mi, že to myslí vážně. Neměj strach. Je to dobrý. Tak, už pojď. Eši, ahoj. Dám si 2 mangový koktejly, prosím. Dobře. Díky. Tak.
Tak co? Zaplatíš mi ty peníze, co mi dlužíš, nebo ne? V tomhle životě ne. Louisi, stávej. Nebo tě mám přinutit. Nejte, přestaň si hrát na to, že... Pokračuj. Už tomu rozumíš, Louisi? Jdi od něj, nech ho být. Až dostanu svý peníze. Tak jo, nejte ven. Padej. Proč? Hele, Louisi, nezaplatíš? Vezmu si tvou loď. Měj se. Není ti něco? Ne, dobrý. Opadl za krka, praštěl se. Fakt si v pohodě. Je mi fajn. Možná bys měl jít k doktorovi. Holky, to je dobrý. Takového jsem ho nezažil. A co se děje? Došlo k malý rybářský nehodě. Nic to není, fakt. To není pravda. Ublížil ti. Měl by dostat lekci. Charlotte, měla bys zůstat v klidu. Viděla jsi, Charlotte? Co? Klídek, jo? Co to tady děláš? To je Louisova loď. Teď je moje. Louis mi dluží peníze. Budeš litovat, že jsi mu ublížil. Mám z tebe fakt strach. Klepu se. Vypadni z té lodi. Těšilo mě. Ti nemůžeme nějak pomoct? Ne, opravdu jsem v pořádku, i když bych potřeboval trošičku pochovat. Nic mu není. Jau. Kde je Charlotte? Pomoc! Pomoc! Pomozte mi někdo! Prosím vás, pomoc! Charlotte. To je divný. Onem, jdeme. Pomoc! Pomoc! Ne! Ti líp, nejte?
Ne. Co se tam stalo? Myslím, že asi náhle uvolnění přírodního plynu. Uvolnění plynu? Jo, určitý druh řas uvolňuje plyn. Může se hromadit pod pískem a pak se uvolní. Je známo několik případů. Přímo u mola? Co můžu říct? Oceán je plný záhad. Proč? Co myslíš ty? Já nevím. Zapomeň na to. Nech si svoji pitomou loď. Stejně je to vrak. Věříš těm řečem o uvolnění plynu? Asi jo. Proč ne? Je to dost divný, nemyslíš? Použila moc přímo tam, venku, přede všema lidma. Prostě se neumí ovládat. Všichni si o tom vykládají. Nevěděla jsem, co říct. Nemusíš přece nic říkat. Viděli, jak se houpala loď. Loď s Nejtem, to je všechno. To je všechno? Luizi, lidi hledají nějaké vysvětlení. Jo, ale nikoho nenapadne, že za to může partička morských panen, ještě ke všemu s kouzelnýma schopnostma. Že ne? Stejně je pravda, že zašla příliš daleko. A co třeba příště, Luizi? Co když se rozhodne, že se vybije na někom další? To neudělá. To nemůžeš vědět. Luizi, ty jsi nám hodně pomohl. Bez tebe by se nám naše tajemství nepodařilo udržet. Ale jestli nebudeme opatrní, Charlotte to pokazí. Má pravdu, Luizi, musí s tím něco udělat, prosím. Je to tvoje holka, zadrží. Jenom říkám, že je potřeba brát v úvahu i ostatní. Dneska si je vystavila nebezpečí, Charlotte. Ale nikdo nás neviděl používat naše síly. No, neviděl, ale o to přece nejde. Vystavila si je riziku. A sebe taky. Dostal, co si zasloužil. Jo, ale Emma, Ricky a Clio ne, Emmě, Ricky a Clio nezáleží na tvé lodi. Ani na tobě, Luizi. Mají starost jenom o sebe, jaký to bude mít dopad na ně. Ale tohle bylo pro tebe. Protože mi na tobě záleží. Je mi fuk, co si holky myslí. Nepotřebuju ji. Od teď si budu dělat, co chci. Překlad Martin Havlíček, zvuk Oldřich Weiser, produkce Marcela Bártová, dialogy Magda Lanzmanová, režie Alice Hurichová. Projetix vyrobila DV agentura SRO v roce 2008.